Nejdřív se mi strala rekordy a rémo jsem si do těla. Pak mě Lukáš učil akordy, než zahráli jsme anděla. Nebudu vám hát, našel jsem pravdu v chlastu. Nebudu vám hát, úplně na dně. Nebudu vám hát, zaplaťte ovšem předem za vstup. Nebudu vám hát, mimo zádně. My jo, no. Tak já. Když jsem byl malý, říkali mi, že dobře se uč a je s chytrou kaši, až jednou vyrosteš, budeš doktorem práv. Takový doktor si sedí pěkně v suchu, bere velký peníze a škrábe se v uchu. Já jim ale na to řek, chci být hlídačem kráv. Já chci mít čapku z bambulí nahoře, jíst kaštany, mít se v lavoře, od rána po celý den zpívat si jen. Zpívat si pam, pam, padam, pam, padada, pam, pam, padam, pam, padada, dadam, padadadam, pam, pam, padam. K Vánocu mi kupovali hromady knih, co jsem ale vědět chtěl, to nevyčet jsem z nich. Nikde jsem se nedozvěděl, jak se hlídají krávy. Hajní des kvesle, pesní tišinu. A cestu vypadá. Včera byl na bábě a neví, čí jsou. Jestli jsou to zmije nebo schizofrenie, protože hů a hů, co by v mazutu houkaj. Hů a hů a hů, úplně blbě koukaj. Hů a hů, co by v mazutu houkaj. Ahu, úplně to věkou tě. Tak čau, slunce nám svítí a vítr se řídí do plaket nám. A já jsem línej, tak strašně línej, tak prosím, odneste mě až k nám, ať můžu spát. Dneska velí týhle lodi, ten, co tuhle spoulu zrodil v mozku. Prodavači šílenej psů, kurtizány, co nabíjí. Naše válka září, hoří, jsme piráti sedmi moří, amen. Ne, ať nám pak pohled, jo? Ty vole, to je zmrt. Ty vole, ti urvu ucho. Dostaneš pak náplast s obrázkama. Náš svět promění se hned, když zavřeš oči, budu vyprávět o tom, jak nekonečné jsou hvězdy, co lidem plují nad hlavou. Co teď možná jsme spolu naposled, sladká jsou slova jako med o tom, že spolu budem dál, to bych si vlastně hrozně přál. To bych si vlastně hrozně přál. Mám rád, Evo.
jsme šli do hospody, která byla vzdálená 5 minut chůzí. Chůzí, ano, opakuji chůzí. Ale někdo vymyslel, že půjdeme do jiné hospody, která je maximálně 1,5 km. Došli jsme na rozcestník, který byl zhruba 3 km. A odtud další hospoda byla opět 1,5 km. Tak se teď tak nějak trmácíme a jsme zhruba v... 6 km. Rozcestníku. Od rozcestníku 5 km, řekl bych. Takže mi řekněte, jak ty vole, oni to tady měří. Tak, to je všechno, co k tomu asi můžu říct teda. Dojde.